jinému, že první výhra taky není úplně všechno, že výhra může přijít třeba za rok, za 2, za 3, že důležitý je u toho sportu vydržet. A začneme od prvního místa a já pak poprosím ty, co už budou vyhlášení, aby potom byly hezky sticha, aby ty ostatní taky slyšeli, jak dopadly. Takže na prvním místě jsme samozřejmě s největším počtem bodů, protože jak jinak jsme na to přišli. Skončilo družstvo SK Velká